Podívejte se na nás. Naučili jsme se žehlit a jíst nízkotučný jogurty. Pořád jsme ale muži. Chlapi! A chlap se nevzdá toho, co miluje, protože chlap to rád horské. Je fajn, že dokážeme najít kypřící prášek v supermarketu. Ale jde i o to, dokázat si najít čas sám pro sebe. Tak co, chlapi, dokážem to! Nevím, jak ne.